nevím, je to fakt, já jsem z toho úplně, já nevím, co se popravdě ani děje, takže jsou asi, splnil jsem mi sen fotbalový asi, no. Nikdy jsem nečekal, že bych se mohl dostat sem do první ligy a zahrát si aspoň těch 10 minut. Já jsem, mi to domluvil pan trenér Breger z Přílku, že můžu jít na přípravu s něma, nebo jakože trénovat s Bčkem ještě minulý rok. Tak jsem jako řekl, že jo, já jsem tam ty kluky znal, i trenéra Jelínka. A byl akorát, když jsem začal, tak jsem měl nadváhu velikou, tak jsem musel udělat všechno pro to, abych zhubl a dostal se do té formy, jak bych měl. A díky té dřině a všemu tomu, co jsem si odříkal, tak to vyšlo naštěstí. Já každý den jsem trénoval, dával jsem si navíc a dodržoval jsem jídlo, jak jsem měl naplánované. Jo, to jo. První zápas vlastně jsem nastoupil proti Slovácku v základu a po 30 minutách jsem už nemohl ani dýchat, bolely mě nohy, protože jsem neměl naběhané nic. No a fakt jako skok veliký, všechno bylo rychlejší, ti hráči byli důraznější, takže to pro mě bylo fakt těžké ze začátku. No tak jsem se pak asi hrál těch prvních 10 zápasů, jsem odehrál tak 90 minut za ty zápasy a pak mi vyšel jeden zápas v Třinci, když jsem dal 2 góly. Pašák, pašák. A vlastně díky tomu mě pak trenér dával šanci a pak jsem se podle mě i díky tomu šel nahoru výkonnostně trochu. No, když jsem stál u té lajny, tak jsem byl trochu vyklepaný, ale pak jsem si řekl, že vlastně kvůli tomu jsem vlastně trénoval, takže jsem se snažil hrát to, co mi všetci řekli, ať hraju, dá se říct, v tom, co mi jde v juniorce, ať to zkusím i tady, ať si to užiju a ať makám, no, že je to vlastně jenom v mojich rukou. Tak, splněný sen, jak říkám, plná paráda.